OK. Co to mám před obličem? Volím do vysvětílko. No, to budeme z toho ně. No. Anyway. Jak si jsme umřeli? Zase? Proč je to furt unknown? Teď to je tam ten chlapík. No já vím přesně, kdo to je, ale není unknown, už jsem tam byl dvakrát. Už jenom mě napálil. Tohle je měsíc. Jo, obíhá, no. No nic, to je divný. To ještě schovám. Tak jo, jdeme na tu zelenou planetu, byla zelená. Máme tady něco nového? Asi ne. Už jsem se to prohlídl, než jsme vybouchli. Ok. Počkej, já si sundám helmu, když si jdu číst. No jo, abych se mohl přečíst tu brzovku, sundám si helmu. To je hustý. Tak, fajn. Si to můžu nastavit takhle, že jo, kam chci. Nebo ne? Možná. Na pocit bych měl jít na ty dvojčata, ale... Nejdřív doděláme tamto, když jsme tam byli. Jo, tudy. Tudy. Vlastně můžu zapnout autopilota. Jaj. To znamená, že teď můžu vylíst. Zatímco letíme automaticky. Jo, jo, dobrý, to je dobrý. Vám, že zpomalí. Jo, zpomalé. Trošku mě to posouvá. Aha. Tak jo, kudy tam lezem? Zkusíme ze severního pólu. Teda, za předpokladu, že tohle bude severní pól. Tady možná? Okolo tohle se všechno otáčí, jo. OK. Přistávací kameru. Vstupujeme do atmosféry. Co to tady je? Tady je nějaký hodně vysoký sloup. OK, mám pocit... Ježišmarja, co to je? Dobře, snad to budeme držet. Ale, boj. Jo, jo, jsme hodně na, hodně shaderem. Počkej, můžu to hodit tam. Ne, to budeme shaderem akorát na druhou stranu. Dobře, pomohlo to. Mám pocit, že to pomohlo. Tady asi nebude kyslík. Jo, takhle, já jsem se trefil mezi to. Dobrý. Bych chtěl čtyři nožky. OK, takže... Prší tu. Dost tu prší. A teď si říká... Oh shit. Jo, tohle je vlastně všechna ta atmosféra. Tam ty vlnky, já myslím, že to je horizont. Jsem blbej. To je bez skutečnosti, celka to je vysoká gravitace. Tohle je ta planeta. Kulatinka jedna. O, můj bože. Tohle je hodně nebezpečný, ale tamhle je nějaký přistávací ten. Já tady nebudu, tady trošičku... To bych se nikam nedostal. Tady vchod tu není, takže... Ale cool místo na to, kde přistát. OK, tamhle je nějaká přistávací plocha.
A je to celku pěkný. A už nás nějak přitáhne. Snad nás to i udrží. Tak jo. Tak, tahle planeta vypadá jakože dost nebezpečně, jako jedna velká bouřka. Tak počkat. Já mám takový pocit, že jsme v oku hodně velký bouře. No jo, my jsme na severním polu, takže ono to všechno krouží kolem tohohle z toho, takže my jsme ve středu bouře. To je hustý, takže tady je vlastně nejhezčejc. Proč to vrší? OK. Umím plavat, doufám. Ty jo. Tady se těžko skáče. Teď jsem se lekl klepky na mým displeji. To je, no, na mý helmě, to je super. Je, další voda. Dobře, je tu i něco jiného? Můžu pomáhat ryskama. Ač nebudu plejtat. OK, očividně tady něco bude. OK. To je hodně vysoký výtah. Dobře, tak to pak to je. A, přijde blízko. Be welcomed in this place. This tower shares... Excuse me. With all who ask the knowledge needed to make... His or her first quantum journey? Dobře, takže... Aha. Dobře. Quantum journey. Hádám, že to znamená teleport, nebo co? To já na tuhle planetu asi půjdem víckrát. Tohle já se nestíhám, jako... 7 minut a... S tím jsme objevili první věc. A tohle je hodně velká planeta. Tady bude umírat víckrát. OK. Očividně je cesta nahoru, ale asi to nebude až nahoru. Jo, tam je to přestávce. Stejně, jako nechtěl bych tu vydlet. Cože? Vstupte na toto místo bez přátel. Ačkoliv... Tohle jsou lekce, které si musíte naučit sami. To je obří díra. Proč bych měl líst do obří díry? To mě zabije, že jo? Sakra. Jo, počkat, já vlastně nebudu jenom dolů. Možná je tam voda. Co tohle je to? Ta bouřka se je rozkrutý, jo. Jako pěkný lavičky, OK. To vám jako dávám. Ale... Jinak výzduba nic moc. Je to takový uschlý, někdo by se o to měl starat. Jo, tam taky nechci skočit. Jinak... To mačkám zase. Tam je konec, dobré. Dobře, takže zjevně jediná možnost je skočit dolů. Dobře, přece by mě nechtěli zabít takhle. No, kvantová cesta. Tohle je kvantový tunel, hádám. To bude něco jako DeLorean. Když dosáhnu určitý rychlosti, tak se přemístím v čase. Takže... Jde skákat. OK. Geronimo! Díky bohu. Dobře, zase taková kvantová cesta to nebyla. A to je trošku nedodělaný. Co je to jako prosvítá, no jo. Tak jo, kde to jsme? Jo, počkat. Popisek. Najdi Wandering Arch. Jako najít. Co pak je tady? Nic.
Trošku jsem se lek, to máme najít ten strom. Ten strom se pohnul. A je další díra. Jo, ten strom se pohybá. Čau strome. A čo vidím? A čo vidím? Tak, jak se máš, kámo? Čau, potřesem se větví. Jop, je fuč. No tak počkat. Ono se pohlo i tohle. Já myslím, že se hejbe jenom ten strom, ale ono se hejbe i tohle. Jako, jaký tohle má smysl? OK, ale vždycky jsou... Ne, nejsou na, vždycky naproti sobě. Dobře, takže šup do další díry. Počkej, hejbe se i ta díra. Jo, i ta díra se hejbe. Takže já se otočím, aby byla u mě. Super. Tak to je... Musíš se na ní dívat, musíš se na ní dívat. Tak tohle je super jako. Tak fajn, šup do pohyblivý díry. Ej. Znamená, že se hejbe celá ta místnost. Nevím, tohle díra by nevypadá po... Pohyblivá. Neidentifikuje. Oh! Fuck. Oh, OK, dobrý, to je jenom shooter. Když jste někdo hrál demo, tak tam to, co se hejbalo, bylo trošku víc děsivý než tohle. Shooter, super. Ten asi nepřečtu. Nehejbej se, shootře. No tak, nech toho. Je to creepy. Žmara, i ten strom teď. Ty tam byl strom místo shooteru, no tak to je hustý. Ne, počkat. Strom tam je, strom tady je vždycky na jiném místě a tady nic není a shooter tu je jenom někdy. Bo, vidíte, teď tady není žádný shooter, ale strom je tu vždycky. Jo, a už to bylo. Tohle jsou lidi, kteří se vyděsili, že se to hejbe a střelili do toho, tohle to je prostě výstřel. Protože ten shooter se vždycky někomu zjeví a toho člověka to vyděsí a prostě do něj střelí. Ale já nemám samozřejmě žádnou zbraň, takže... A jo, čau. Uí. To tady zase bude pohyblivý, jo. Strom minimálně, OK. Dobře, ale tady je tohle. Už to tu není, super. Teď je to blíž, to se mi hodí. Dobře. Tak jo, to bude furt to samý, že? Hádám, že je jenom jedna cesta nahoru. OK. Takže další studna hádám. Ne. Počkat, můžu to udělat takhle nějak? Jestli to aktualizuje? Asi ne. Teď můžu tady, teď jsou tady dva vchody, to je dobrý. Ale myslím, že tohle to bude furt to stejný. Jo. Dobře, já hledám další studnu. Sakra. A už se nám zvyšuje gravitace. Pokud to bude přes 20. Ne, počkat. Počkat, tady je to vlastně naopak. Čím jdu níž, tím bude nižší gravitace. Ha. Dobře, víte co, já potřebuji tohle. Takže když se na to budu koukat. Ne, já viděl, jak to zaslo. Tam se vyplo to osvětlení. Když to tam nebude, když se dívám tím směrem. Jo, já to viděl. Damn you. Okay. Tady vidět, jak se vypne to světlo. Jedno to tam musí naskočit. No tak, já ti věřím. OK, hledání díry je obtížný. Flashlight, zapnu flashlight, určitě bude mít nějaký význam. Come on! Dobře.
splete muže, že jo? Sakra! Nemám dost výkonu na to, abych tam skočil. Já to chtěl očízovat. Ale no tak, ano, se mi to schválně vyhejbá. Not fair. Dobře, bude stačit, když se budu dívat dostatečně krát mimo a... teď ten strom tam. Ty prostě nejsou vůbec pěkný. Ne, prostě... Ach, mě to nechce. Nechce mi to tam pustit. Možná je to schválně tak udělaný. Hádám, že já asi nevylezu po tomhle. Ne. Uf, už jsem pryč. Že bych tam bylo něco víc. Tak teď je to tady. Teď to je jeden vpravo, druhý vpravo, OK? A teď? Jeden, druhý vpravo, OK? A teď? Druhý vpravo, OK? A když se podívám takhle. Jeden, dva, tři, z druhé strany. Jeden, dva... Sakra! Dobře, tak to mi asi moc nepomůže, že jo? Ona se mi prostě chce vyhnout. Co po mně chceš? Co po mně chceš? Dobře, chápu, ale já se odtud jak si musím dostat. Tady vlastně les, smrtelná past. Tady musí být něco. Když je v tom nějaký systém, tak to failuju. Já jediný, co vidím, tady prolítávají lístky občas. Strome, kudy mám jít? Pověz mi to. Díky za pokec. A kurník, šopa. To není vůbec fér, protože tady jde vidět, jak to zmizí, ne? Bump, zmizelo to. A dokud já to nenajdu, tak se to neobjeví, musím takhle. Teď to tady je. Není to tady. Není to tady, je to tady. Není to tady. Není to tady. A teď by se to tady mělo objevit. Na potřetí, jo. Počkat. Oni mi říkali, že sledovat ten objekt je to samý. No prostě říkali, že dokud to budu sledovat, tak to nezmizí. A já to nemusím sledovat vlastníma očima, že ne? Prčic. Já to přece můžu sledovat tímhle. A počkat, musím na to vylíst. Už mi to došlo, sice mi to trvalo půl hodiny. Ale mám tě. Haha. Není to žádnou pravděpodobnost, on se mi to prostě snažilo vyhnout. Muchaha. Mám tě. Zase ty? Teď to nemůžu utíct, ne? Když je na tom přilepený tohle. Ha! Okay. Já bych byl asi radši, kdybych tohle neudělal. Dobře, ještě, že se tam nikdo nehybe, proboha, jenom by byl úplně... Co je sakra tohle za místnost? Protože rozhodně to není ta místnost, ve které jsme. A ono se to teďka už nemůže přenést. Protože já koukám. Já se bojím. Jo, teď se tady objevil.
Ty seš tisivý kámen. Dobře. Tak, teď mi tady zůstaneš, jo? Já půjdu ze záběru, aby to nevypadalo, jakože tu jsem já. Tak aby toho remín creepy. Tak, pěkně tu zůstaň. Počkej, to je možná ta místnost. Ne, ne, ne. Oh shit, ten shooter se portuje úplně do jiné místnosti. Oh, co to je? Koule. Já už začínám být dost takový vystrašený. Ale ne, ono to zmizí. Oh, ten shooter zase zmizel teď. Arch říkají ty stutni, že jo? A krystal se nesetkají tak. Přirozeně. Dobře, to je fakt hezký, ale... Počkat. Musím se něco ověřit. To konkrétně, co znamená arch. Oblouk, klenba. Fajn. Myslej tohle v podstatě to nad tím a nad tu. Ok, dobře, chápem. Koule. Oh, jo, gravitační krystal. Ok. Whoop. Dobře. Whoop. Hej, ty jsi zmizel. Not fair. Kde je? Tak on tam, on to bylo teďka, ale... On se to nemohl objevit, že jo? Tak, teď mi nezmizíš. Whoop. To bylo zbytečný. Ale ještě počkám. Tak jo, ale vím jak na tom. Sakra, tohle je na dlouho, než se člověk dostane do toho. Já jakoby... krystal, jasně, tomu říkají krystal. Že krystal se pokaždý objeví jinde. Takže se nikdy nemůže objevit tam, kde je tento. Takže jak to udělám? To mi asi nepomůže. Když to vezmu. Neobjeví se tu? No teď se objevila na druhé straně. Sakryš. Na tohle budu muset nějak přijít. Každopádně obávám se, že se...